Já mám Šumperk celý moc ráda, mám ráda Senovou, respektive teď se říká Háj. Za mého dětství to byla Senová, protože jsem tam v podstatě vyrůstala, bydlela jsem na Hájence pod Senovou, takže tu mám asi k srdci přirostlou nejvíc, ale jinak si myslím, že Šumperk je moc krásné město. Mohla bych vyzdvihnout třeba divadlo, které jednak i ta budova je nádherná a jednak je to asi docela rarita, že v podstatě v Šumperku je stálá scéna, což asi v moc městech v České republice není. Tak jsem si říkala, že asi člověk nemůže jenom sedět a koukat kolem, eventuálně nadávat, že se něco nedaří, ale že by se měl asi zkusit aktivně zapojit a až potom může nadávat. Hrozně ráda chodím do přírody, do lesa, na hory. Potom teda má veliká zálíba je zahrádka, zahrada, kytky. No a jako úplně největší zálíba v současné době je našich 6 vnoučátek.